Hej, ahoj z IKEA! Dnes vám ukážeme, jak se vejít do malého bytu. Co všechno uvidíte? Prohlédneme si různá chytrá řešení malého prostoru a nakonec vám ukážeme jedno švédské kouzlo. Předsíň malého bytu tvoří věšák a lavice s botníkem. Jen se otočíme a jsme v malé kuchyni naplněné skřínkami až pod strop. Ve spodních skřínkách je dost místa na nádobí, myčku i praktický koutek na třídění odpadu. Vysoká skřínka poskytuje místo třeba na vysavač nebo potřeby na žehlení. Nad vestavnou chladničkou je další řada skříněk, takže skládací schůdky jsou důležitým pomocníkem v celém bytě. Vedlejší místnost plní funkci jídelny i obývacího pokoje. Kulatý stůl v malém bytě má dvě výhody. Nemá žádné rohy, o které byste si neustále dělali modřiny, a vmáčkne se k němu v případě potřeby více hostů. Obyvatelům bytu slouží k sezení dvě pohodlná křesla. Židle pro návštěvy je možné zavěsit na stěnu nebo na skříň. Další místo k sezení nabídnou i dva taburety, které jindy slouží poblíž křesel jako podnožky nebo odkládací stolky. Křesla otočená od stolu mohou sloužit ke sledování televize nebo ke čtení. K ukládání oblečení slouží šatní skříň a komoda se spoustou zásuvek. Další úložné prostory jsou skřínky pod stropem kolem celé místnosti. Obývací pokoj končí závěsem, za kterým se ukrývá ložnice. Obložení, které je tvořeno kuchyňskými dvířky, přechází v důmyslně schovaný peřiňák. Do malé koupelny se kromě pračky vejde i spousta skříněk na hygienické a čistící prostředky. Na 35 metrů čtverečních se vejde všechno, co může dvojice k pohodlnému bydlení potřebovat. Stejně jako v malém bytě vyčaroval závěs skrytou ložnici, dokáže vytvořit z jednoho dětského pokoje dva. Pod vysokou postel se pohodlně vejde studijní koutek pro malou školačku se spoustou místa na učební pomůcky. Najdeme tu skříň na oblečení i chytře umístěnou knihovnu. Mladšímu bráškovi zatím stačí dětský stůl se židličkou a hromada barevných fixů. I on tu má dostatek místa na knížky i oblečení. Pod jeho postel se kromě úložných dílů na kolečkách vejde i skládací matrace, která poslouží na hraní, cvičení nebo na přespání kamaráda. Tohle všechno se vejde na 15 metrů čtverečních. Švédové se rádi setkávají u jídla. A čím více hostů u stolu, tím lépe. Neskusíte to také? Hejdo, tak zase příště. IKEA.